Tak, čau, čau. Měl jsem trošku menší technický potíže, zrovna ve chvíli, kdy jsem se chystal to zapnout, tak mi tady spadla elektrika. Naběhlo to, chvilku trvalo, než se teda naběhnul zase net. Vypadá to, že to jede. Kdybych náhodou se odmlčel a zhasnul, tak aspoň víte, co se děje. Možná, že tím, jak teďko jsou nějaký bouřky a tak, a jak to někde prásklo. Ale zase je hezký počasí, teďko začalo hezky vypršet, je pěkný vzduch, bude se pěkně dýchat, což by mi mělo pomoct k mým výkonům, takže samozřejmě dneska jedu na vin. Zdravím Falka, zdravím Radstára i všichni ostatní. A dneska teda začneme Summer Cupem a potom nás bude čekat pravděpodobně buď šnek, nebo si zkusíme toho Fiata. Uvidím, jak se na to budu cítit. A potom uvidíme, jaká bude nálada. Jak rychle tyhle ty šampionáty skončí taky, že jo. A vidíme. Času dost, takže klidně z toho můžeme udělat zase nějaký 5-6 hodinový stream. Když bude energie. Každopádně první teda si dáme ten Summer Cup. Já jenom si tady rychle vyzkouším, jestli všechno jede. Abych neskočil do šampionátu a nezjistil, že mi tam třeba jako nic páčí a podobně. Jinak jsem se samozřejmě, teďka jsem se rozhodl vzhledem tomu, jak to dopadlo minule. Tak jsem se rozhodl, že na nějaký trénink a psaní notiček úplně kašlu, protože minule jsem si hezky objezdil všechny ty recepty, napsal jsem si na to prostě notičky, jo, prostě trošku jsem to potrénoval a pak to trvalo celý dvě recepty, než jsem skončil, takže vracím se k osvědčený taktice, žádný trénink. Pojď teda, co se Summer Cupu týče. No a uvidíme, jak to dopadne. Tři, dva, jedna, 140. Pravá 5, 140. Pravá 1, na šotolinu, 300. Dobrý, ale vypadá to, že to zatáčí. Pedály fungujou. Ne, přesně tak, trénink je pro alieny. Pravá 2, 160. Dneska to zajedu na hrdou lamu, jak píše Radstar. Pravá 3, na šotolinu, levá 3, neřeš, drž se vpravo. Levá 5, váže, levá 1, 400. Pepo, čau, čau. Retarder zprava, 250, přes horizont, 8. Dobře, chtěl jsem to zkusit, že to neprojde. Přes horizont, 80, rovně, 200, opatrně. Levý vracák, neřeš, na šotolinu, 50, pravá 2, neřeš, 70. Tak jo, hele, tohle jako jen tak jako zkouška inputů, jestli náhodou něco nevypadlo tak. Jestli mi bouřka nerozhodila ovládání. A nebudeme se nějak zabývat nějakým trénováním nebo něčím. Ale rovnou půjdeme do toho. Tady, jo, pak tady máme ještě Rally Diaries, ten propulsion tady je, to můžeme taky vyzkoušet. Tady ten Fiatek, ten bude rychlej, tam je asi 5 RZ, mám takový tření. 5 RZ, no. Takže, i když ono jako s tímhletím autem 5 RZ je jako 10 RZ s VRCčkem, jo, ale uvidíme. Ronde pre Alpi Trevignane. To nevím, co je vůbec. Nejsem do toho ani přihlášený, ale uvidíme, na co vyzbyde čas.
máš ultimátní výmluvu na cokoliv, bouřka. No bouřka mi už vypla elektriku jednou, no asi pravděpodobně, takže naštěstí to netrvalo moc dlouho. A doufám, že se to nebude opakovat během nějaký RZ-ty. Tak, a my teda zahájíme Amrkapen. Najdeme si tady pana Valčíka. Někde. Tady TTR Summer Cup 2. Pátý round. Bude to krásná zase asfaltová soutěž. Na těch se většinou spíš zabiju. Když se vybouráš tak rychle, vypni stream a můžeš říct, že bouřka. Ano, přesně tak. A když zatáhnu za kabel a pak řeknu, ježiš, ono to vypadlo. Resetujte mi rally, prosím. To bylo nespravedlivý, vypadlo mi to kvůli bouřce prostě. Pak budu spamovat Valdu, aby mi resetoval rally. Pojedeme se Subaru samozřejmě. Jako vždycky. Který to je ten správný setup, ještě chvilka dlouhá, který to nechce. Já na tom PR, kdo se by stačila i ta krátká. Nevím, jak je to na těch dalších, jestli rychlejší asi. Vadí, ne. To. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá tři, 60, levá tři, nezeš, váže, pravá tři, dlouhá, otevře, utáhne, levá tři, nezeš, váže, opatrně, krátká, pravá tři, váže, levá jedna, nezeš, pravá tři, levá dva, pravý vracák, levá tři, pravá dva, nezeš, levá dva. Pravá jedna, nezeš. Levá tři, pravá dva, řízni. Krátká, levá tři, levá čtyři. Pravá čtyři, levá tři, zúží, váže. Pravá dva, nezeš. Levý vracák, pravá pět. Levá tři, přijízdní, 80. Pravá čtyři, utáhne, 100. Pravá čtyři, 60. Levá čtyři, nezeš, konec utáhne, váže, pravý vracák, dlouhá, 100. Pravá pět, levá šest, váže, bacha, levý vracák, nezeš, 70. Pravá pět, retardér zleva, 70. Bacha, utáhne, pravá tři, váže, levá tři, pravá tři, most, levá dva, levá čtyři, dlouhá, utáhne tři, pravá tři, dlouhá, utáhne jedna, levá tři, dlouhá, konec utáhne, nezeš, 60. Pravá pět, dlouhá, konec utáhne, pravá čtyři, 80. Levá tři, utáhne, váže, pravá tři, nezeš.
levá 3, nezeš, pravá 4, levá 3, dlouhá, bacha, pravá 2, dlouhá, utáhne 1, levá 5, dlouhá, uvnitř pozor, klikaté, 70, levá 2, nezeš, pravá 5, 70, levá 2, nezeš, bacha, levá 5, 70, pravá 3, dlouhá, utáhne 2, velké hrboli, drž se vlevo, velké hrboli, levá 2, řízni, krátká, pravá 3, levá 2, řízni, 180, pravá 4, 80, pravá 6, pravá 4, utáhne, levá 3, 50, pravá 3, hodně dlouhá, utáhne 2, 40, pravá 5, váže, levý vracák, 180, brzda, levá 2, dlouhá, utáhne 1, neřeš, 160, bacha, pravý vracák, levá 5, 100, levá 4, 80, pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 80, pravá 4, váže, levý vracák, 50, levá 5, 180, levá 3, levá 4, utáhne, pravá 2, na, most, levá 2, řízni, pravý vracák, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 3, zúží, levá 5, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor, levá 3, poloviční, levá 5, kopeček, pravá 2, utáhne 1, 70, levá 4, levá 6, bacha, levá 3, zúží, váže, pravý vracák, levá 2, 50, pravá 2, neřeš, levý vracák, levá 5, váže, pravý vracák, zúží, most, pravá 2, levá 5, 70, pravá 4, klikaté, 150, krátká, levá 3, pravý vracák, neřeš, pravá 6, dlouhá, bacha, levá 1, poloviční, 70, prosím. Prčit. Krátká, pravá 3, horizont, pravá 5, dlouhá, konec utáhne, váže, opatrně, levá 1, kope, 80, pravá 3, řízni, levá 4, dlouhá, 70, pravá 3, 70, levá 5, dlouhá, levá 4, dlouhá, utáhne, 80, pravá 4, utáhne, venku pozor, most, opatrně, pravá 2, utáhne, levá 4, klikaté, 160,
64, řízní, levá 3, dlouhá, utáhne, 60. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 60. Levá 6, pravá 5, váže, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 2, řízní, levá 4, 80. Levá 6, levá 5, pravá 4, dlouhá, 140. Levý vracák, krátká, pravá 4, 150. Levá 5, krátká, levá 3, řízní, váže, krátká, pravá 4, pravá 2, utáhne, 60. Levá 1, neřeš, pravá 5, dlouhá, utáhne, váže, pravý vracák, levá 4, dlouhá, 100. Pravá 1, neřeš, levá 2, dlouhá, váže. Pravá 2, řízní, levá 5, 80. Levá 3, utáhne 2, pravá 4, utáhne. Bacha, levá 2, pravá 3, drž se vlevo. Horizont, váže, levá 6, 180. Pravá 4, utáhne 2, váže, levá 3, utáhne, váže, pravá 2, 120. Klikaté, opatrně, levý vracák, pravá 4. Levá 4, pravá 5, krátká, levá 3, levá 5, krátká, pravá 4. Pravá 3, dlouhá, krátká, levá 4, pravá 4, bacha, levá 2, pravá 3, neřeš, utáhne, pravá 2, řízní, levá 3, levá 2, otevírá, krátká, levá 3, váže, pravá 3, dlouhá, cíl, příště trochu tempo. Tak nakonec až 9. místo. Ten začátek vypadal mnohem nadějnější teda. Jinak čau čau Martine, Stando, čau čau. Škoda no. Ale první úsek jsem zajel o 8 vteřin líp, jak svůj rekord, no a pak už to bylo horší. Bohužel. Ale oceňuju to auto, že se tam nakonec vyhrabalo, teda jako to. Slušný offroadový schopnosti. Právě se surval nárazník auto v cíli, aj. No, já už jsem nějak to nedával pozor. Nevadí. Půjdu lák a v jumpu, jo, tak bacha. Ať nezbíráme kukuřici. Skoda zrovna na tý první jsem si myslel, že bych mohl to zajet dobře, což se první půlku jakoby ukazovalo, že by to, ale bohužel no, jsem tam zase lehce přebrzdil. A tam jak člověk spadne, prostě tak je v háji, no. 3, 2, 1, jeď. Pravá 3, utáhne. Přes horizont. Pravá 2, levý vracák, rovně. Opatrně, 100, levá 2,
opatrně. Drž se uprostřed. Levá 2, 80. Pravá 1. Opatrně, přes horizont, pravá 5, 160. Pravá 2. Pravá 4, dlouhá. Levá 2, neřeš. Pravá mírná, dlouhá. Levá 6. Pravá 1, řízí, pravá 4, dlouhá. Levá 5, dlouhá. Zavře. Levá 3, klame. Drž se vlevo, opatrně, pravá 4, zavře. Levá 3, dlouhá, otevírá. Levá 2, neřeš. Pravá 3, neřeš. Pravá 4, neřeš. Levá 4, dlouhá. Levá 3, neřeš. Opatrně, neřeš. Pravá 2, levá 2. Levá 3, utáhne. Pravá 3, neřeš. Levá 2, neřeš. Pravá 1. Cílem, dobrý. To nebylo úplně blbý. Nevěl, až na ten první výlet na, do Kukuřice, tak, tak jinak to bylo docela dobrý. A ten první tam to ani tak nevadilo, že jsem vyjel z té do Kukuřice. To bylo jen tak jako taková safe zóna. A tu svoji klasickou zatáčku, kde jsem sekal Kukuřici, jsem netrefil. Ale je z toho i osobní rekord. Takže paráda. Občas jsem teda měl strach, že mě to tam někde ulítne, jak to bylo trošku klouzavější. Tak jsem to cítil na těch brzdách, že občas to je jako trošku do smyku, ale ten setup mě asi podržel, dobře. Jo, já nemůžu opravit nic, nevadí. Capo di Feno. Let's go. Je to bude horší, to jsou ty rychlý rezety, ty já moc nedávám, na těch já většinou ztrácím. Moje šance udělat nějaký čas byla spíš asi na té první rezetě, než tady. Ale uvidíme. Tahle moc rychlá není. Aha, tak možná si s něčím pletu. Jeď, rovně. Pravá 4, řízí. Levá 3, dlouhá. Utáhne 2, 80. Pravá 3, rozšíří. 250. Pravá mírná, horizont. Pravá 1, neřeš. Táhla, 120. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, 200. Levá 3, dlouhá, táhla, 140. Pravá 1, neřeš, 140.
horizont. Levá 3, hodně řízní, krátká, pravá 4, stop, horizont. Hodně řízní, ty vole, dáš mi tam penaltu. Nezeš, zúží, krátká, levá 3, 70, pravá 3, nezeš, rovně, 140. Pravá 1, nezeš, levá 3, nezeš, poloviční, utáhne. Levá 5. Levá 3. Levá 2. Nezeš. 70. Levá 5. Pravá 3. Stop. Pravá 2. Levá 1. Řízí. Pravá 2. Levá 1. Uvnitř pozor. Pravá 2. Stop. Pravá 3, utáhne 1, zúží, levá 1, rozšíří, 120. Pravá 4, 80. Pravá 1, utáhne, 150. Horizont, váže, levá 3, utáhne, zúží, pravá 4, dlouhá, utáhne, 60, levá 3, utáhne, zúží, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 180. Dlouhá, levá 3, nezeš, utáhne 1, 50, pravá 1, 80. Levá 5, dlouhá, 200. Krátká, pravá 3, levá 1, pravá 2, dlouhá, otevře, utáhne, 180. Levá 3, nezeš, utáhne 1, 60. Pravá 1, nezeš, 120. Levá 5, utáhne. Yes, dokázali jsme to! A pak, že to nejde. Dvě vteřinky za Radstárem, jo. Taky jsem dostal penalizaci, no, ale když ti tam řekne, že to můžeš říznout a vidíš tam tenhle ten plácek, tak si říkáš, jakože prostě tam to říznu přes to rovně, no, a ono ti to dá penalizaci, no. Koukám, že měl tady nějaký potíže asi, že je tady půl minuty za mnou. Ale 12 vteřin za Radstárem. To musím dotáhnout, aspoň toho Radstára musím dotáhnout. Už nic jiného, tak aspoň tohle. Alpes Rally. Tak hlavně bacha na traktor. Typu, že bych byl někde u Fíra? Já kdybych chtěl, tak bych byl taky někde u Fíra. Akorát, že já nechci. Tři, dva, jedna, jeď, bacha, 40, retarder zprava, 50. Levá 5, krátká, pravá 3, levá 1, dlouhá, otevře, utáhne, mínus, kope, 70. Pravá 5, bacha, levá 5, zúží, váže, pravá 1, dlouhá, klouže, pravá 2, stop, mínus. Levá 4, utáhne, váže, kope, levá 4, utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá 4, dlouhá, táhlá, utáhne, potom neřeš, 160. Klikaté, pravá 5, 120, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 200, pravá 5, dlouhá, 120, utáhne 3, levá 6, 70, krátká, pravá 5, váže, levá 2, neřeš, levý vracák, pravý vracák, rozšíří, 80.
krátká, levá 3, krátká, pravá 4, levý vracák, nezeš, pravá 1, nezeš, pravá 2, nezeš, 40, bacha, levý vracák, pravá 1, nezeš, levá 6, 120, ano, ta. Levá 5, 60, pravá 5, dlouhá, 200, drž se vlevo, bacha, bacha, retarder zleva. Pravá 2, levá 2, 60. Levá 2, pravá 2, 80. Levá 5, 50. Bacha, bacha, pravá 6, utáhne, váže, levá 2, nezeš, do dělíku. Levá 2, nezeš, horizont, krátká, levá 3, potom nezeš, pravá 3, hodně dlouhá, utáhne 1. Drž se uprostřed, 150. Levá mírná. Krátká, levá 5, řízní, levá 4, dlouhá, utáhne 1, 50. Levá 5, dlouhá, pravá 3, váže, pravá 1, otevře, utáhne, stop. Pravá 5, řízní, stop, levá 5, dlouhá, utáhne, pravá 4, utáhne, poloviční, levá 5, utáhne, levá 4, utáhne, 120. Levá 3, nezeš, pravá 1, nezeš, levá 6, 160. Levá 6, 160. Pravá 4, horizont. Krátká, pravá 3, zúží, levá 3, poloviční, venku pozor, stop. Pravá 4, nezeš, utáhne 3, zúží, levá 5, 180. Bacha, pravá 5, nezeš, horizont, váže, skok při brzdi, pravá 5, 80. Levý vracák. Pravá 5, levá 2, zúží, pravá 3, pravá 5, utáhne. Levá 6, pravá 6, stop. Levá 5, utáhne, horizont, zúží, pravá 4, nezeš, klikaté, 120. Bacha, horizont, levá 3, nezeš, pravá 4, klikaté, 300. Bacha, bacha, pravá 3, utáhne, váže, pravá 1, váže, krátká, pravá 3, nezeš, rovně, 160. Pravá 5, horizont, drž se vlevo, pravá 4, zúží, váže, levá 2, nezeš, pravá 3, 70. Levá 3, utáhne, pravá 3, řízní, levá mírná. Horizont, levá 4, utáhne 3. Pravá 4, řízní, 60. Pravá 5, utáhne, levá 2. Pravá 2, 40. Horizont, levá 5, 100. Levý vracák, dlouhá. Krátká, pravá 4, 80, pravá 4, utáhne, levá 3, zúží. Krátká, pravá 4, krátká, levá 3, krátká, pravá 3, levá 3, klikaté, 150. Pravá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, levá 4, nezeš. Levá 3, utáhne. Pravá
čtyři, přijde, pravá čtyři, váže, levá čtyři, dlouhá, utáhne, pravá čtyři, krátká, pravá tři, přijde, váže, levá pět, nezeš, bacha, pravý vracák, nezeš, levá čtyři, levá pět, dlouhá, pravá čtyři, přijde, levá tři, pravá čtyři, řízdí. Přežili jsme to. Yes, přežili jsme to. A kde je Radstar? Tam byl někde vedle mě. A teď se mi ztratil tady z toho mezičasu. No, je tam krásný osobáček, takže beru to jako úspěšnou resetu. Star zatáhl nějak v posledním úseku. Měl nějakých 7 vteřin. To se mi nelíbí, to se musí změnit. No, tohle bude to s těma serpentým. Taková ta kratší valstagňa, ne? Zapomeň, už jsem neudělal větší chybu jako na začátku. No, tam mě mrzí na začátku ta chyba na tom Pajer Grosse, no. Tam jsem ztratil tak půl minuty, si myslím, tím výjížděním. Jinak by to bylo mnohem zajímavější. 3, 2, 1, 70, levá 6, dlouhá, pravá 3 plus, pravá 2, levá 5, 50, pravá 4 plus 70, bacha, levá 5, váže, pravá kosa, stop. Levá 5, stop. Levá 2, stop. Levá kosa, 70. Pravá jedna, poloviční, 60. Drž se vlevo, krátká, pravá 4, přes horizont, drž se vpravo, 60, levá 6, dlouhá, pravá 6, stop. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, 70, pravá 3, neřeš, šutr na vnějšku, levá 5. Levá kosa, pravá 4. Levá 6, opatrně, pravý vracák, trochu zavře, 70. Krátká, levá 3, levá kosa. Pravá 2 plus, klouže, 60. Levá 6. Pravá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, levá 2 plus, 80. Pravá 5, řízdí, trochu utáhne, 120, krátká, pravá 3, 50, krátká, pravá 4, 80. Pravá 4 plus, řízdí, opatrně, levá 3, 50, krátká, pravá 3 plus, řízdí, opatrně, levá 3, pravá kosa. Pravá 3 plus. Krátká, levá 4, pravá 4, 80, levá kosa, 120, levá 6, dlouhá, 60,
Levá 3, zavře. Pravá 4. Krátká, pravá 2 plus. Řízni, 70, opatrně, levá 5. Pravá kosa, 140. Levá kosa, 150. Krátká, levá 3, zavře. Pravá 4 plus. Pravá 6. Pravá 3, zavře. Levá 4, utáhne, zavře. Neřeš. Pravá kosa, krátká, levá 3. Drž se vpravo, levá kosa. Pravá 2 plus, levá 3 plus, pravá kosa, 70. Levá kosa, 60. Krátká, levá 6, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, levá 2 plus, dlouhá, trochu otevře, pravá 2, levý vracák, utáhne. Cíl, příště trochu tempo. Jo, vteřinu. Vteřinu a půl za radstarem. No, to je tam ten jeden nepovedený vracáček, no. Tam jsem si musel couvnout. To byly takový, si myslím, 3-4 vteřinky možná. Ale přeskočil jsem pílka zase. Na radstare 24. Tak zaberem, pořádně. Jak to bude teď? Teď je to... Jo, a na konci bude vetka ta Fairgrosse, no tak to bude taky sranda. No uvidíme, hele, 24 to se dá dohnat. To není úplně nereálný. Ale taky se samozřejmě při tom snažení může skočit někde jako ze skály, že jo? To tady není vůbec žádný problém na těchto těch herzetách. Tři, dva, jedna, jeď, rovně, pravá 4, řízni, levá 3, dlouhá, utáhne 2, 80, pravá 3, rozšíří, 250, pravá mírná, horizont, pravá 1, neřeš, táhlá, 120, levá 4, dlouhá, utáhne 3, 200. Levá 3, dlouhá, táhlá, 140. Pravá 1, neřeš, 140. Horizont. Levá 3, hodně řízní, krátká, pravá 4, stop, horizont, váže, pravá 3, neřeš, zúží, krátká, levá 3, 70, pravá 3, neřeš, rovně, 140, pravá 1, neřeš, levá 3, neřeš, poloviční, utáhne, levá 5, levá 3, levá 2, neřeš, 70, levá 5, pravá 3, 100, pravá 2, levá 1, řízni, pravá 2,
levá 1, uvnitř pozor, pravá 2, 100. Pravá 3, utáhne 1, zúží, levá 1, rozšíří, 120. Pravá 4, 80. Pravá 1, utáhne, 150. Horizont, váže, levá 3, utáhne, zúží, pravá 4, dlouhá, utáhne, 60, levá 3, utáhne, zúží, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 180. Dlouhá, levá 3, neřeš, utáhne 1, 50, pravá 1, 80. Levá 5, dlouhá, 200. Krátká, pravá 3, levá 1, pravá 2, dlouhá, otevře, utáhne, 180. Levá 3, neřeš, utáhne 1, 60. Pravá 1, neřeš, 120. Levá 5, utáhne. Za cílem, dobrý. Jo, jsem před radstarem. 0,7 vteřiny. Stahuju náskok. Ono to půjde, ne, že ne? Ale už jenom 19,7 vteřiny, jo, na Radstara. Let's go. Tak teď půjdu lak. Tak zase bacha na to, aby jsme nesekali kukuřici. Bude to dobrý. Teď tady je i něco vidět dokonce. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 3, utáhne. Přes horizont, pravá 2, levý vracák, rovně. Opatrně, stop. Levá 2. Opatrně, drž se uprostřed, levá 2, 80, pravá 1. Opatrně, přes horizont, pravá 5, 160. Pravá 2, pravá 4, dlouhá. Levá 2, neřeš. Pravá mírná, dlouhá. Levá 6. Pravá 1, řízni, pravá 4, dlouhá. Levá 5, dlouhá. Zavře. Levá 3, klame. Drž se vlevo, opatrně. Pravá 4, zavře. Levá 3, dlouhá, otevírá. Ne. Doprčíc. Hej. Neřeš.
4, nezeš. Levá 4, dlouhá. Levá 3, nezeš. Opatrně, nezeš. Pravá 2, levá 2. Levá 3, utáhne. Pravá 3, nezeš. Levá 2, nezeš. Pravá 1. A máme to za sebou. No, zase je přede mnou. Zase takovej, taková nadějná jízda to vypadalo. Zase jedna chyba, tam mě to trošku hodilo víc na těch brzdách a zase ztráta prostě 3-4 sekundy minimálně a nevadí, no, nevadí. Jedeme dál. No, tak to narostlo zase na 23 sekund. Co to pořád pojídá? Ovoce. Abych byl zdravý a měl dost síly. To mám, dneska mám hroznový víno. Někdo tady mám ostružiny k tomu. A ještě rybíz. A zapijem čistou vodou. Já typoval gumové medvídky. Ne. To by mi rozhodilo soustředění, to by pak můj výkon byl úplně na prd. On je na prd i tak, jo, ale to by byl ještě víc na prd. 3, 2, 1, jeď, bacha, 40, retarder zprava, 50, levá 5, krátká, pravá 3, levá 1, dlouhá, otevře, vtáhne, mínus, kope, 70, pravá 5, bacha, levá 5, zúží, váže, pravá 1, dlouhá, klouže, pravá 2, 100, mínus. Levá 4, utáhne, váže, kope, levá 4, utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá 4, dlouhá, táhlá, utáhne, potom neřeš, 160, klikaté, pravá 5, 120, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 200, pravá 5, dlouhá, 120, utáhne 3, levá 6, 70, krátká, pravá 5, váže, levá 2, neřeš, levý vracák, pravý vracák, rozšíří, 80, krátká, levá 3, krátká, pravá 4, levý vracák, neřeš, pravá 1, neřeš, pravá 2, neřeš, 40, bacha, levý vracák, pravá 1, neřeš, levá 6, 120, levá 5, 60, pravá 5, dlouhá, 200, drž se vlevo, bacha, bacha, retarder zleva, pravá 2, levá 2, 60, levá 2, pravá 2, 80, levá 5, 50,
bacha, bacha, pravá 6, utáhne, váže, levá 2, nezeš, do dělíku. Pomoc! Jezdíš tím jak moje stará, převodovku máš v háji. To snad ne. Levá 2, nezeš. Musím udělat zrovna na jedničku. Krátka, levá 3, potom nezeš, pravá 3, hodně dlouhá, utáhne 1. Já jsem ho ani moc nenabral. Levá mírná. Já kdybych to pustil na volno běh, nerozjede se to víc. Krátká, levá 5, řízni, levá 4, dlouhá, utáhne 1, 50. Levá 5, dlouhá. Ach jo. Pravá 3, váže, pravá 1, otevře, utáhne, stop. To tam chtěl trošku maličko podržet díl. Abych získal čas, protože jsem v tom prvním průjezdu. V tom prvním průjezdu jsem to tam brzdil moc brzo. Tak jsem to chtěl trochu podržet. Ale teda nečekal jsem, že ten balík mě takhle uspí teda jako jo. Šlofa, čau čau. Přišel si akurát, no. Akurát na náraz do balíku. Pravá jedna, nezeš. Levá 6, 160. No, tak si můžeme aspoň užít takovou jako turistickou jízdu. Pravá 4, horizont. Krátká. To asi neopravíš, ne? Já nevím. Levá 3, poloviční. Já to možná neopravím, ale mám pocit, že pak mi to bude aspoň jako řadit potom. Pravá 4, že nebudu zase kletí jedničce. Zůží. Můžeš si dát v klidu ty hrozny, to je pravda. Teďko jo, hele. 180. Tak děkuju za radu. Bacha. Pravá 5, nezeš. Horizont, váže, skok při brzdi. Pravá 5, 80. Ale tady když dám na spojku. Levý vracák. Ne, a nerozjede se to ani nějak jako rychle, ještě jsem, protože z toho kopce by mohlo teda. Pravá 5. Levá 2, zúží. No ona by zpátečka možná rychlejší byla, kdyby mi tam šla zařadit, ale že jo. Pravá 5, utáhne. Já nemůžu nic, já se nikam nedostanu. Levá 6. Prostě sekla si mi tam jednička a nazdar. Pravá 6, stop. Levá 5, utáhne, horizont, zúží. Pravá 4, nezeš. Klikaté, 120. To za chvíli uvařím tady do kopce. Bude vaříme. Bacha. A přitom já už jsem dneska po obědě. Levá 3, nezeš. Pravá 4, klikaté, 300. Bacha, bacha. Pravá 3, utáhne, váže, pravá 1, váže, krátká, pravá 3, nezeš. Tam Jack s Johnnym je serka už 160. Tady. No, pílko ten mě přeskočí teďko. Ten měl pravá nějakých 20 vteřin ztrátu. Drž se vlevo. Pravá 4, zúží, váže, levá 2, nezeš. Pravá 3, 70. Ta spojka nefunguje nebo co, já nevím. Levá 3, to ani utáhne, z toho kopce. Pravá 3, řízni. O kopce se to nerozjede. Levá mírná. Horizont. Levá 4. Utáhne 3. Pravá 4, řízni, 60. Pravá 5, utáhne. Levá 2. Pravá 2, 40.
horizont. Hele, tak se aspoň podíváte na pěkný hory, jo. Podívejte se. To je výhled. Levý vracák, dlouhá. Krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne. Levá 3, zúží. Krátká, pravá 4. Krátká, levá 3. Štěpáne, ahoj, ahoj. Levá 3. Klikaté, 150. Teď zrovna docela blbě, protože jedu tady celou RZ-tu na jedničku, hele. Pravá 3, dlouhá, táhlá, utáhne. Takový jeden nemilej balík. Levá 4, na cestě mě vypnu převodovku. Nemůžu tam zařadit nic lepšího, no, bohužel. Pravá 4, řízdy. Bude horší čas než SR-ko, ty jo, kouka. Levá 4, dlouhá, utáhne. Pravá 4. Krátká, pravá 3, řízdy, váže, levá 5, nezeš, bacha. Pravý vracák, nezeš. Levá 4. Levá 5, dlouhá. Pravá 4, řízdy. Levá 3. No, už tam budem. Už tam budem. Pravá 4, řízdy. Yes, dokázali jsme to. A pak, že to nejde. Chvilkou tam teda taky ztrácel hodně, ale já jsem na něj ztratil ještě víc, no. Ten tady měl asi taky nějaký problémek. Ale tak dojeli jsme to, budeme doufat, že teďko to půjde. To půjde aspoň nějak jako jet normálně. Mám pocit, že se mi takhle, když jsem mezi těma jakoby RZ-ama proskakoval, tak pak mi třeba ty rychlosti aspoň šly zařadit, že to jelo aspoň trošku rychlejší. Ale moc jako neopravím. Je karoserie, protože nic jiného si opravit jako. Ale uvidíme. Naštěstí je to teda jako už předposlední RZ a pak už následuje Power Stage. Ale řadí to. Bude to sice řadit blbě asi. Levá 6, dlouhá, pravá 3 plus, pravá 2, levá 5, 50, pravá 4 plus, 70, bacha, levá 5, váže, pravá kosa, 100, levá 5, 100, levá 2, 100. Levá kosa, 70. Pravá 1, poloviční, 60. Drž se vlevo, krátká, pravá 4, přes horizont, drž se vpravo, 60. Levá 6, dlouhá, pravá 6, 100. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, 70, pravá 3, neřeš, šutr na vnějšku, levá 5, levá kosa, pravá 4, levá 6, opatrně, pravý vracák, trochu zavře, 70, krátká, levá 3, levá kosa. Pravá 2 plus, klouže, 60. Levá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont. Levá 2 plus, 80. Pravá 5, řízdí, trochu utáhne, 120.
krátká, pravá 3, 50, krátká, pravá 4, 80, pravá 4 plus, řízni, opatrně, levá 3, 50, krátká, pravá 3 plus, řízni, opatrně, levá 3, pravá kosa, pravá 3 plus, krátká, levá 4, pravá 4, 80, levá kosa, 120, levá 6, dlouhá, 60, levá 3, zavře, pravá 4, krátká, pravá 2 plus, řízni, 70, opatrně, levá 5, pravá kosa, 140, levá kosa, 150, krátká, levá 3, zavře, pravá 4 plus, pravá 6, pravá 3, zavře, levá 4, utáhne, zavře, neřeš, pravá kosa, krátká, levá 3, drž se vpravo, levá kosa, pravá 2 plus, levá 3 plus, pravá kosa, 70, levá kosa, 60, krátká, levá 6, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, levá 2 plus, dlouhá, trochu otevře, pravá 2, levý vracák, utáhne, yes, dokázali jsme to, a pak že to nejde. Já vám jsem před Bratstarem o necelou vteřinku. Aspoň dílčí úspěch. Děkuji, čau čau. Samozřejmě to bylo vážné soustředění na tuhle tu RZ. Ale jinak nic moc, protože předtím v té Alpes Rally, co byla tady, tak jsem měl asi 6 km na jedničku. Takže tam mě zabil takový ten balík, jak vlastně jedeš takovou nějakou dvojku doleva a z takového kopečka před, jakoby taková odbočka, jakoby z té vesnice, nebo jak to tam bylo. No a zabil mě tam, ťuknul jsem tam jakoby v minimální rychlosti, zase klasika, jo, ale ťuknul jsem tam prostě do toho balíku, co tam je na rohu, protože jsem trošku maličko přebrzdil, protože v tom prvním průjezdu se mi zdálo, že bych mohl jako brzdit díl, tak jsem to maličko přebrzdil. No a ťuknul jsem si tam lehce do toho balíku, co tam je prostě na rohu. A on mě prostě rozbil převodovku, takže jsem zůstal nějakých 6 km prostě na jedničce. Takže jsem jel 6 km RZ prostě 70 km za hodinu, jel max. Takže tam jsem ztratil strašně moc. Ale koukám, hele, Pílka jsem tady předskočil. To je souboj, 2 vteřiny. No, takže jako byly tam hezký pasáže, ale mě zabila nějaká chyba. No. Na začátku mě zabila vlastně v první RZ, co je ten Pierre Grosse Manda Gold. Tak tam jsem taky maličko jsem probrzdil a lehce jsem tam kolem spadnul za ten. No prostě za ten okraj a už mi prostě auto sjelo z toho kopečka, takže jsem se tam hrabal jakoby zpátky na silnici, takže tam jsem ztratil třeba půl minuty prostě. A pak tady to Alpes Rally, no, tam jsem měl prostě 6 km na jedničku, to byla hrozná ztráta, no. Jinak by to šlo docela. Ale zase, hele, když to srovnám s tím, jak jsem to vodil minule, že jsem měl jako po 1,5 RZ hotovo, tak aspoň je to zatím jako bez SRK a teď jdu na Power Stage vlastně. A uvidíme, aspoň to snad dojedu bez SRK maximálně. Teď už maximálně s jedním SRKem, jo. Což beru
přihlídnutím k tomu, jak to bylo minulé, jako úspěch. Já jsem zvědavý, jak to bude kouzat, když je to na tom dešti. Nevím, jestli jsem jí na tom dešti někdy jel, nebo nevybavuju si to. A zároveň bych jako rád jel tak, aby to bylo jako konkurenceschopné. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá tři, 60, levá tři, nezeš, váže, pravá tři, dlouhá, otevře, utáhne, levá tři, nezeš, váže, opatrně, krátká, pravá tři, váže, levá jedna, nezeš, pravá tři, levá dva, pravý vracák, levá tři, pravá dva, nezeš, levá dva, pravá jedna, nezeš, levá tři, pravá dva, řízni, krátká, levá tři, levá čtyři, pravá čtyři, levá tři, zúží, váže, pravá dva, nezeš, levý vracák, pravá pět, levá tři, přijízdí, 80, pravá čtyři, utáhne, 100, pravá čtyři, 60, levá čtyři, nezeš, konec utáhne, váže, pravý vracák, dlouhá, 100, pravá pět, levá šest, váže, bacha, levý vracák, nezeš, 70, pravá pět, retarder zleva, 70, bacha, utáhne, pravá tři, váže, levá tři, pravá tři, most, levá dva, levá čtyři, dlouhá, utáhne tři, pravá tři, dlouhá, utáhne jedna, levá tři, dlouhá, konec utáhne, nezeš, 60. Pravá pět, dlouhá, konec utáhne, pravá čtyři, 80. Levá tři, utáhne, váže, pravá tři, nezeš. Levá tři, nezeš, pravá čtyři, levá tři, dlouhá. Bacha, pravá dva, dlouhá, utáhne jedna. Levá pět, dlouhá, uvnitř pozor. Klikaté, 70, levá dva, nezeš, pravá pět, 70. Levá dva, nezeš, bacha, levá pět, 70. Pravá tři, dlouhá, utáhne dva, velké hrboli, drž se vlevo, velké hrboli. Levá dva, řízni, krátká, pravá tři. Levá dva, řízni, 180. Pravá čtyři, 80. Pravá šest. Pravá čtyři, utáhne, levá tři, 50. Pravá tři, hodně dlouhá. Utáhne dva, 40. Pravá pět, váže, levý vracák, 180. Brzda, levá dva, dlouhá, utáhne jedna, nezeš, 160. Bacha, pravý vracák. Levá pět, 100, levá čtyři, 80, pravá tři, dlouhá, utáhne dva, 80.
4, váže, levý vracák, 50. Levá 5, 180. Levá 3. Levá 4, utáhne. Pravá 2, na most. Levá 2, řízí. No to ne. Tak. Je po naději. Pravý vracák. Asi v nejlehčím místě, kde by mi to mohlo jako se stát něco takový. Levá 4, dlouhá, utáhne. Pravá 3, zúží. Levá 5, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor. Levá 3, poloviční, levá 5. Kopeček, pravá 2, utáhne 1, 70. Levá 4, levá 6, bacha. Levá 3, zúží, váže, pravý vracák, levá 2, 50. Jo, ale teď to bylo taky čestný. Pravá 2, nezeš, levý vracák. Levá 5, váže, pravý vracák. Zúží, most. Pravá 2, levá 5, 70. Pravá 4, klikaté, 150. Krátká, levá 3, pravý vracák, nezeš. Pravá 6, dlouhá. Bacha. Levá 1, poloviční, 70. Krátká, pravá 3, horizont, pravá 5, dlouhá. Konec utáhne, váže, opatrně, levá 1, kope, 80. Pravá 3, řízí, levá 4, dlouhá, 70. Pravá 3, 70. Levá 5, dlouhá. Levá 4, dlouhá, utáhne, 80. Pravá 4, utáhne, venku pozor, most. Opatrně, pravá 2, utáhne, levá 4, klikaté, 160. Pravá 4, řízí, levá 3, dlouhá, utáhne, 60. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 60. Levá 6, pravá 5, váže, levá 4, dlouhá, utáhne. Pravá 2, řízí, levá 4, 80. Levá 6, levá 5, pravá 4, dlouhá, 140. Levý vracák, krátká, pravá 4, 150. Levá 5, krátká, levá 3, řízí, váže, krátká, pravá 4, pravá 2, utáhne, 60. Levá 1, neřeš. Asi nevyškrábu tohle. Pravá 5, dlouhá, utáhne, váže, pravý vracák, levá 4, dlouhá, stop. Pravá 1, nezeš, levá 2, dlouhá, váže. Pravá
pravá 2, přijízdí, levá 5, 80. Levá 3, utáhne 2, pravá 4, utáhne. Bacha, levá 2, pravá 3, drž se vlevo, horizont, váže. To určitě vytočím teď, no. Ne, prosím. Ach jo. Tři diváci, ty jo, poslední hra zatím. To není moc dobrý. Pravá 4, utáhne 2, váže. Levá 3, utáhne, váže. Pravá 2, 120. Klikaté, opatrně, levý vracák, pravá 4. Levá 4, pravá 5. Krátká, levá 3, levá 5. Krátká, pravá 4, pravá 3, dlouhá, krátká, levá 4, pravá 4, bacha, levá 2. Pravá 3, nezeš, utáhne. Pravá 2, řízni. Levá 3. Levá 2, otevírá. Krátká, levá 3, váže, pravá 3, dlouhá. Cíl. No je to za náma, ale teda, na tom dešti je to brutál teda. Můžem být rádi, že vole dal aspoň možnost přežlout, no. Jo, na suchých tohle to je, nevím. Nejhorší, že tady ti to trošku klouzne a hned jsi dole ze skály, že jo. Nejsou tady moc velký jako únikový zóny, no, že by si člověk jako trošku pomohl. Ale dobrý, hele, aspoň oproti tomu, jak to bylo minule, aspoň jsem to dojel do konce. Jasně, že plánuju streamovat. Teď máme toho spoustu na odjetí. Já mám dneska jediný den, kdy to můžu vlastně odjet. Pátek, sobota, neděle jsem zase celý den v práci, takže já musím toho odjet co nejvíc. Večer to taky zkusím, jestli tě konečně předjedu. Doufám, můj největší rival, tyjo. Kdo by to řekl? Hele, a teď máme tady možnosti, můžeme si dát šneka, můžeme si dát ten Fiat Cup. Máme tady Rally Diaries potom. A určitě tam bude nějaký historik nebo něco, tak jako jezdit je co, ale... Já chci předně odjet teda to ofiko, takže si dáme šneka pravděpodobně to. No, tak bychom si dali jednu hubku s tím Fiatkem a pak se uvidí.